Čaute, já jsem Boris Boy a jdeme si kouknout strašně hrozné video. Začínáme. Nový video a dnes potřebujeme tam možnou taky. Hik. What the heck, však ani jsem nic nevěděl. Počkajte. Prvých 20 sekund a už je úplně blbý. A ještě pozrite, jakou mám kvalitu. To je to. Pomoc. What the heck? What the heck? Co je? Počúvajte, ja nechápem čo, ale on asi má taký prank, že ho vystraší a toto a proste prank. Wow, super, ideme ďalej. A ešte úplne to šuští. Co tam je? Neviem, že či si mám otočiť hlavu tak, alebo jak to bolo tak, alebo neviem, čo mám spraviť, aby som to udial normálne. No vždy je to inak. Však toto nie je prank. Padol! To by to nespadol! A prank sa robí a to... Ja na to chcem ukončiť video. To značí, že konec videa? Dobre, takže toto bolo prvé video. A ešte, keď sa mi podarí nájsť ďalšie, tak pôjdeme na ňo. Čau. Toto je druhé video a toto video sa volá Reakcia na Huggyho 2 v Melon a Dýne. Dobre, to vyzerá zajímavo. A poďme. Čau lidi, tady Citron a dneska to bude druhá reakce a samozřejmě, že jo, na našeho milovaného Huggyho. Poprvé, prečo tam je nejaký Citron? Po druhé, Huggy čo s tým má, akože? A dobré, ideme ďalej. A chtěl jsem vám říct ještě, že dneska si sem přizvu ještě dva svoje kamarády, kteří tu se mnou budou mluvit. Takže první se jmenuje Dýně. Ahoj, já jsem Dýně a dneska To je těkvica. Bude udělat, to je těkvica. A to je Dýně. Že jo, Citróne. Jo, přesně tak. A druhý náš host bude Melon. Takže... Dýňa Melon je jakože to isté. Melon? Je to isté. Budu dělat To je ten stejný, co na tomhle. tamhle ti dva. OK? OK? Robím si Mám srandu. nějak špatně nastavený Je to tady. stativ, hele. No, Tak. takhle nejde prostě.
stativ je blbej. Dobré, to je ultimátna Už rakoň. je to snad lepší. No takže, kdo začne mluvit? No tak tady já jsem hlavní. Tak budu mluvit jako první samozřejmě já. Tak mě asi nejvíc na Hagim vadí, že prostě pořád hejtuje ty malý děti, když oni za to nemůžou, že jo, každý někde začíná, vím, že tohle se Ježíš, můžeš si presať konečně. Ty. říkal už v první reakci, ale prostě já nevím, on taky někde začínal a jeho videa taky nebyl úplně nejlepší a excelentní. Ale Ani já jsem nikdy nebyl nejlepší. třeba i jeho přátelé, i ty nejúspěšnější, ty nejlepší youtubeři na světě taky někde začínali. A podívejte se, dřív byli jak nějaký smradi, parchanti, rozmazlení. A teď se podívejte, co dokázali. Ne, Ježí, proč to musíme tolik Prostě minut? podle mě to Já se to bojím koukat. debil. Tak, teď bude mluvit kdo? No, tak si dejte, já nevím, třeba kamenůžky. Hovno, baldík, smrdík. Teď! No, takže jakmile jsem dořekl. Dobré, pretosíme. Prosím, promiňte to. Ty jo? Já bych nemohl být denní vloger. To musí hrozně bolet ruka z toho. Tak dělej, Týně. A mě už bolí mluv. hlava z toho. Jo, už mluv taky. No, řeknu vám to asi takhle. Huggy je naprostej debil! What the? No tak tím bych asi svoji reakci ukončil a... Omluvte to prosím, omlouvám se, že to takhle na den máme, že to takhle netahujeme prostě, ale jinak to nejde. Hele, podívejte se, koukejte. Vidíte? To si mě fotografujou. Podívejte, je. Wow. Bože, zase vypadá to úplně... Ježíš. Zase mi to bude půl hodinu načítové, takže zatím čau. Tak. A tak nic. Jo, Hagísku, to si ty. Růžová oteklá frnda. Nebo víš co? Ježíš. Červená dokonce, vidíš to, hele. Jo, to je dobrý, co? Jo, takže... Mimochodem, já taky žiju! What the? No, takže podle mě je to prostě vykaděnej debil, no, ale nevím, co k tomu moci. Dobré, prvé video, či druhé bylo strašně zlé. Možná ještě, keď sa mi podarí, tak najdem. Takže zatiaľ čau. Dobre, je tu ďalšie video toho istého youtubera, bo som nemal čo nájsť iné a volá sa Huggy je debil. Tak, dobre. Takže čau lidi, tady je Citron a dneska si povíme něco o jednom youtuberovi, který se jmenuje Huggy. Huggy je jeden youtuber, který vlastně jenom hejtuje děti a jejich videa a taky reakce na jeho Dobre, už som v 24 sekundách a čo mám na to povedať. Dobre, ideme ďalej. Hop. samotného. Podle mě je to úplnej debil. Doslova. Huggy, nevím, co ti k tomu mám říct, ale proč pořád hejtuješ ty malý děti? Teď každý někde jako začíná a každý se chybama učí, tak to pochop. Ty jsi taky někdy začínal. Nevím, proč hejtuješ malý děti. Ty jsi asi srab, že nehejtuješ starší, takže jako já nevím.
Podle mě neumíš dělat nic jiného, než jenom hejtovat malí děti. Jenže ty děti za to nemůžou, prostě to pochop. Jako, já nevím, podle mě asi... Ja už som nachladený a cez leto budem možno robiť väčšie aktivity, lebo teraz je zima. Jsi jako nějaký srab, že nehejtuješ třeba starší, tak nehejtuj vůbec. Tak natáčej nějaký normální videa jako každý jiný youtuber a nebuď hejtr. Chudáci malí děti. Jsi jenom malý srab, proto hejtuješ jen malý děcka, tak prostě... Proč je hejtuješ? Vždyť oni za to nemůžou. Vždyť když teprve začínají, tak vem si, že... Koľko to? Minútu hovoríš už dokola to isté. Tá trošku... Dejme tomu od 6 do pár, jako tak do 13-14 let, OK. Ale tak, když jsou ještě malí, tak se teprve učí, jak se mají jako takhle, jak mají natáčet, tak dále. Kdyby si viděl svoje první videa, nebo videa ostatních youtuberů, Ty keby si viděl svoje video, tak by si se asi zgrcal. tak to taky nebude zrovna excelentní, tak to pochop, chudáci malí děti. Já nevím, o co ti jde, když hejtuješ jen malí děti, pochop to třeba za Zachy, tak by si natočil video nějaký teploučký Zachariáš, vždyť ty o Zachym ani nic nevíš, tak ho prostě nehejtuj, nech ho na pokoji. Podle mě to stejně děláš jenom pro peníze. Aj, do toho som sa nemal púšťať. Už 2 minúty. Keď sa o tom istom. Kvůli tomu, že urážíš malý nevinný děti, tak to děláš jen... Proč je taký retardovaný? Dá tam citron. Obrazujú na citron. Plišového citrona, ktorý čo to akože hovorí. A musím sa vysmrkať, prepačte. Dobre, pokračujeme. Tomu, aby si měl peníze a aby si pobavil ostatní lidi jen tím, jak nadáváš malým dětem. Oni na tebe natáčí reakce, protože bagr, no. Jsi jen malý rozmazlený frak, co si zaslouží pár facek. Dobre, momentálne je úplne divný človek. Neviem, ako mám popísať, že citrón, žena... Neviem. A poprvé, Hagi je dobrý youtuber, more. Keď chceš, tak si ho kúkni, radšej, než by si videl len kamarátov, jak hejtuje. Ale keby si videl, jak točí dobre, tak možno by si... Neviem čo. A toto... A jemu dajte dislike, mne like, aj Hagimu like a lúčim sa s vami a čaute.